vstup zakázán. OK, jdeme jezdit. To je jako povolení, dalo mi se říct. Čau, vítám tě u nového videa. A jak jsi poznal podle názvu videa, dneska jsme v zavřeném skateparku tady v Děčíně, který už je teda postavený, ale ještě pořád zavřený kvůli nějakým politickým věcím, takže dneska to bude special video, budeme jezdit v tomto zavřeném skateparku, takže schválně, jestli nás někdo vyhodí, budu se snažit tady být co nejvíc potichu, teďka ještě chvilku počkám, potom vám to tady ukážu a jdem na to. Čau. Tak jo, můžeme se jít na to tady podívat a musíme být potichu, protože tamhle jsou nějaký lidi, kteří asi tady pracují a já fakt tady chci být aspoň pár chvil, takže fakt musíme být trošku potichu. Tak jo, jdem se na to podívat. Takže první sekci, kterou tady máme, je vlastně takovýhle ten street. Krásně nízký rail. Moc pěkný. To je taková placka. Bengy různý. Ačko. Rádius je malý. Nějaký step up, dal by se říct. Nebo prostě bedníčko na step upu. Tady máme bedínku. Railí trošku vyšší než tamten. Což je dobrý. Že vlastně můžete začít od tamtoho, od nejmenšího, po střední a po největší, který tady asi je. Vlastně tamhle ten. Tak, potom tady máme schody. To Ačko. To je zase bank s tou bedničkou. Potom tady máme takový railík. Takový pěkný. Bedničky. Co hodně velká bedna. Hezký to je. Tak, dál. Tu máme takhle centrál. A tam je vlastně takhle rail. Bedna. Ačko. A boule. Ta boule mě hrozně baví teda. Potom vlastně tady máte takový bank. Velký rádius, hodně velký rádius a potom tady samozřejmě logo Mystiku. Oh yes, pěkný detail, fakt tohle co se mi líbí, ty kostičky, tady je vlastně železo, takže třeba fíbo na tom. A tady musím letět, tady máte Mystik. Stepapík. Co musím jich krčet další, protože tam jsou fakt lidi a nechci být vyhozený. Chci se aspoň trošku zajezdit. Takže pojď. Tak jo. Potom vlastně tady máte. Dobrý. Tady máte krásný velký funbox. Fakt. Moc se mi líbí, jak to Mystiku mělo. Krásný funbox. Tak jo. Potom tady máte rozjezd. Buď boule, nebo tenhle vysoký rozjezd. Právě vlastně úhel, nebo by se říct. Skoro. Tak. A jdeme na to nejlepší, co tady mohl Mystik postavit. Umzí boule. Bedínka. A tady máme ten obří bol, do kterého se asi teďka podíváme jako dovnitř. Bych byl schovaný a nechodil tady nahoře. Takže... Dobrý. Tak jo. Tady máme ten obří bol. Fakt jako nádhera. Velký bol. Krása. Mr. Construction. Bomba. Tady to ještě nedodělaný, proto asi sem ještě nepouštějí lidi. No a tady je takový pidí bazének třeba pro začátečníky.
speedy rádiusky. No a tady jsou potom ty pánové nějaký, kteří by mě mohli vyhodit. Myslím, že to můžeme jít tady pojezdit. A musíme být opatření, že přesně tamhle jsou ty pánové. Tak se z nás nevyhodí. Držím si palce. Čus. Takže já se vás teďka nasadím na helmu. Tam ti pánové už nějak odešli, takže to je dobrý. Takže tak. No a snad to vyjde. Jdem na to. Čau. Tak jo, já jsem si tu schoval takhle věci, kdyby než tak někdo šel, tak nějak se rychle schovat budu muset. Takže teďka si tady odložím věci. Kurva. Tak jo, už se o mě ví. Takže zkusíme si bárvit na začátek. Ach jo, jsem tak posraný už. Jsem fakt posraný. Máme jsou dospělí nějaký. To je taky v prdeli. Ach jo. A dohaje. Jsou dospělí. Půjdeme do bazénku teďka. Jo? Teďka se schováme tady v bazénku. Problém je, že nesmím úplně okoping zavadit, protože potom to je randál, že jo, oni budou vědět, že jsem tady. Opa, 108 jde. Normálně 108 jde. Opa. O, je to. Zkusíme to 108. Easy. Yes. Kojí. 180 kombička. Tak jo. One foot. Do toho. Whip out. Tak jo, dal jsem světelný meď. Yes, hezky. Ještě jednou. Ach jo, to je hrozný. Takový mrdě tady. Yes. Co? Jo? Jo, vole. A ne, do fíbu. Vole, pojď jsem se předchoň. Zkusíme lip slide. Nikdy jsem to neskoušel. Zkoušel jsem to několikrát, nikdy jsem to nedal pořádně.
chci se to naučit. Hrozně moc. Čupko, děti. Jo. Už to tam je. Už je tam nějaký náznak. Yes. Sice takový pidí, ale byl tam. Hoši, tak tohle, to bylo kombíčko. Yes. Easy. Nepotel. Zbengu. Čekaj, něco zkusím. Ježi. Šimare. Bych zkusil ještě bar vape z toho rádiusu. No, vidíš. Easy špízy. Teď kam. Vůbec to se tohle dá vyjet. Ať už se začíná stmívat, teďka bych to hecnul i tam. Už jsme tady nějaký ty triky zandali, teďka bych to hecnul tady. Takže jo. Jdem se odhávit světu. Je to skúter, hoši. Tak jo. Snad nás nevyženo. Jdem na to. Easy. Až na to, že mi spadnou chránič. Tak jo. Tak jo. Dobře. Dobře. Už je tady veška. Jo, 50-50. Zkusíme fingra. Vole, teď jsem vás bouchnul. Easy. Myslím, že jsem byl první, kdo to teď grindoval. Protože to je Alex. Kopečka. Že takhle vypadá skvěl vděčně. Takže. Tohle je asi pro dnešek všechno. Já mám 4% baterky na GoPro. Takže už to musíme ukončit. Bylo to teda podle mě super, naštěstí nás nezabásli, no super, skatepark Děčín,
Libovej, určitě jsem zajít, až to bude otevřený. Moc doporučuju. Máš tu všechno, co potřebuješ, vlastně na naučení nějakých dobrých triků. Je to teda betonový park, což není špatný, ale taky to není nejlepší. No a pokud se ti tohle video líbilo, tak dej like. Pro další videa stiskni odběr a zvoneček. Máš přehled o dalších videí. No a sleduj mě tak na mém Instagramu, ať víš, kam se třeba vydám, nebo kde se nacházím, můžeš mě do toho nějakého místa přijít navštívit. No a to asi vše. Doufám, že se ti tohle video líbilo a vidíme se u dalšího. Čau!